Zkusíme vám zprostředkovat krmení vodnářek proužkovaných. Tady jedna samička už čeká na svou rybu a ty čerstvě zabité kapříky máme připravené zde. Jdeme na to. Rybožraví hadi mají několik společných vlastností. Jednak je to rychlý metabolismus, takže se krmí častěji než druhy hadů, které loví například hlodavce. A pak všimněte si, je to rychlý způsob uchvácení kořisti, protože ryba je kluská a hrozí vymknutím z čelistí. V přírodě rybožraví hadi nezabíjejí svoji kořist, ale polikají živou, protože usmrtit rybu není nic snadného. Proto se snaží hadi většinou velmi rychle zmocnit se kořisti a spolknout jí. Takže velice rychlé polikání, aby případně kluská kořist nevyklouzla vodnářce s tlamy. Jo, no to je krásný, ale akorát, že si možná zastrčí mezi kořány. Většinou se vodní hadi snaží polikat kořist takzvaně po srsti, po šupině, aby jim nevázla. Když je to obráceně, nejde jim to dobře. Tenhle ten had se bude svlékat, tak je takový nerozhodný. Neví, jestli si dá nebo si nedá. Chuť by měl, ale přeci jenom při svlékání, respektive při takzvaném zakalení, se nežere. No, tady můžeme vidět krásně zakalené oči hada, který se připravuje na svlékání. A proto reagoval na krmení tak, jak reagoval, nepříliš dychtivě, řekněme. Tak to je fofr. Krásně mizí ryba ve vodnářce. A jazyk sonduje, jestli by nebyla ryba další. Vidíte, že jazyk je orgán čichu, nebo receptor čichu, donašeč čichových podnětů do citlivého Jakobsonova orgánu, dokonce i pod vodou. I vodní hadi krásně dokáží jazykem detekovat potravu. A jedna ryba vodnářce nestačí. To je dneska úspěšný lov. Druhý kapřík byl pohotově. Mám detaily k tohohle hada. Vodnářky jsou vzdálené příbuzné kober. Mají jedový aparát, ale není to jed, který by byl určen k obraně a už vůbec ne na teplokrevné živočichy, takže se nemusíme bát. Ale kousnout dokáží citelně.